Ahoj, já jsem Lukáš, vítám tě u dnešního dalšího videa, kdy si chci tak nějak rozebrat tématiku pečiva. Jo, za mě to pečivo, stejně jako cukr, prostě vládne světem. Ano, už jako je víc lidí, co jedí třeba například bezlepkově, ale spoustu zase, stejně i spoustu lidí tam vidím, jako kdy opravdu to jedou jenom na té pšenice a jenom na tom pečivu. Primárně. Co já doporučuju, jak já to vidím. Za mě. Pečivo, pokud jako jíte klasický pečivo, tak z toho nikdy nevytěžíte žádný minerály a ani žádný jako další benefity, které mnohdy jsou ukazovány v médiích a tak dále. Za mě to nemá absolutně význam jíst. Pokud si chci vychutnat pečivo, připlatím si a koupím si tento chléb, co mám teďka v ruce. Je to kváskový chléb, dělaný 24 až 48 hodin, kdy to vlastně kvasí a tím se to zbavuje fitoestrogenních látek. A máte čistý chléb, který je dělaný opravdu z lásky. Je to jako řemeslo, jo? Je to jako kdyby vám někdo prostě vymaloval byt a tam poznáte tu praxi. Jo? Tam poznáte tu praxi, poznáte tam, jestli ten člověk to dělá poprvé, nebo jestli to dělá po 20. Poznáte tam, jaký tam má nátěr, nemáte, jo. Tam ty kvality jsou prostě vždycky vidět. Pokud to nějak ošmelí, když tam dá nějaký prostě horší věci, tak to nikdy nemůže být vymalovaný dobře. A takhle to prostě stejně funguje i u pečiva, u chlebu, jo. Pokud chcete kvalitu, je potřeba si připlatit. Pokud chcete dobře vymalovat, je potřeba si zaplatit malíře, který opravdu ví, kam šáhnout, setkal se s problémy, můžete mi prostě všelijaký zdi a on vám řekne, tady to chce jeden nátěr, tady to chce tři nátěr a tak dále. Jo, já sám osobně tomu vůbec nerozumím, ale za mě je potřeba poslouchat lidi, kteří mají tu praxi. Já si myslím, že co se týče pečiva, tak dřív ty babičky a všichni ostatní věděli moc dobře, jaký pečivo je dobrý. A za mě se konečně navracíme k tomu kváskovému pečivu, co bylo už dříve. A dnes tu chybí. Nebo respektive už taky se to rozjíždí, ale samozřejmě nebudu vám lhát, ale tenhle ten chleba stojí 95 korun českých. Jo, budeme se podívat. Takhle vypadá. Má to myslím, že 800 gramů. Já se tam myslím dávám už na ten můj kanál vlastně video o tomhle chlebu, ale vůbec jsem tam jako o tom moc nic neříkal, co si pamatuju. Takže můžete vyzkoušet. Za mě, pokud dáváte svým dětem klasické pečivo, nikdy na to nebudou benefitovat. Ba naopak, zvýší se jim glykemický index všechno, protože to fakt jako má velký a plus budou přicházet o minerály, o své vitaminy, minerály z těla, protože to, aby to přežilo to tělo, tu pšenici nespracovanou, prostě je to mražený polotovar, jo. Tam vůbec žádný kvásek jako nějaký, počítejte s ním. Takže, jak říkám, sežeňte si prostě svýho nějakého dodavatele, odběratele, který tohle někde dělá. Já myslím, že teďka se to všude jak rozrůstá. Když to vidím v okolí, tak samozřejmě meridiánu 30-40 km já seženu tak dvě pekárny. Což není moc, ale stačí to jako jo. Když bude vidět víc lidí, tak zase prostě domluvíte se, hele, přivezeš ty jednou, přivezu já, jo, a máte vyřešeno. Takže říkám, vždycky je cesta. Ano, stojí to 100 korun skoro. Ano, není to nejlevnější, ale pokud už chcete jíst pečivo, ať už něčemu, k čemukoliv, pamazánce nebo tak, samozřejmě rýžový chlebíčky, všechno super. Neříkám, je to fajn. O, taky to jim. Ale jakoby ty alternativy toho pečiva, nebo když už to je jako nějaký bezlepkový, jakože tam máte prostě všelijaký jiný příměsi, tak zase to už je na úkor něčeho a už tam máte jako
neříkám, možná funguje, nebo možná je na světě nějaký bezlepkový pečivo úplně jako že bez pšenice, ale co jsem tak nějak četl, tak vlastně ta pšenice vám dělá takový to, že to nabobtná a víceméně jakoby ta bulka bez té pšenice, třeba i ta hamburgerová a tohle, tak nejde moc udělat, ale říkám, nevím, nekoukal jsem se na to tak nějak jako důsledně. Můžete se klidně říct do komentářů, jak to vidíte vy. A zda jste viděli bezlepkovou bulku, která byla úplně jako, jak má být. Takže to by bylo asi k tomu. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište, popovíme se o tom. Já vám děkuju za váš čas, že jste video zhlédli až do konce a mějte se krásně, užijte skládat dělbás, měla mě sílu a vidíme se u dalšího videa.